Dneska využijeme toho, že má Hanička bříško a ukážeme si pár tipů, jak si udělat těhotenské fotky. Podíváme se na to nejen z pohledu fotografa, Ale i samotné modelky, která přinese svůj ženský pohled na barvy a oblečení. Zaměříme se především na světlo, kompozici a pár dalších triků, které využijeme, ať už fotíme mobilem nebo nějakým lepším foťákem. Dobrá zpráva je, že nemusíme chodit daleko. Hezké snímky se dají udělat i v docela malém 2K bytě nebo v nejbližším parku. Začněme u této fotky. Klíčem k úspěchu je zde kvalitní měkké světlo, které se používá pro tzv. Beauty fotografie. V našem případě se zdrojem takového světla stalo obyčejné okno. Modelka a křeslo jsou natočeny směrem k oknu a pomocí žaluzí můžeme regulovat intenzitu světla. Nejlépe se fotí během slunečních dní, kdy je ve vzduchu světla nejvíce. Důležité je však, aby sluneční paprsky nedopadaly přímo na modelku, abychom se vyhnuli nežádoucím kontrastům. Cílem u fotky tohoto typu je minimalizovat stíny. Druhým problémem, se kterým se musíme vypořádat, je bílá zeď. Většina foťáků vyhodnotí, že je scéna přesvětlená a proaktivně se snaží fotku stmavit. Výsledkem pak bývá tmavá zeď a šedá modelka. Proto před focením musíme zasáhnout a posunout expozici. Toto dnes umožňuje každý foťák i telefon a až po tomto posunu dostaneme hezky prosvětlenou fotku. Když máme vyřešené světlo, přejdeme ke kompozici. V našem případě jsme použili minimalismus. Za použití většího zoomu jsme odfiltrovali všechny rušivé prvky a zanechali výtvarné křesílko. A samozřejmě modelku. Bílá zeď zde působí komplementárně jako tzv. Negative space. Na spodní straně fotky jsme použili orámování v podobě šedé hrany gauče, která nám barevně dobře funguje s ponožkami. Po bližším prozkoumání bychom možná ve fotce našli i prvky zlatého řezu. Jak už to tak bývá, motivem těhotenských fotek je bříško. Proto volíme oděvy, ve kterých bříško vynikne. Například upnuté šaty, nebo jako v našem případě rozepínací košily. Také je dobré zvážit barvu oblečení a její kompatibilitu s okolním prostředím. Nám se pro tuto fotku osvědčila bílá. Pojďme se podívat na další fotku. Vezmeme to postupně. Světlo. Fotka je focená ve zlaté hodince. To ale není všechno. Modelka stojí zády k lesu a čelem k otevřené louce. Díky tomu dosáhneme rovnoměrného osvětlení obličeje bez nežádoucích stínů. Sluníčko nám svítí zezadu, lehce ze strany a vytváří nám hru světel a stínů v lese na pozadí. Zadní sluníčko také rozsvěcuje suchou trávu vedle modelky. Dalším aspektem je barva. Přírodní barvy spolu navzájem hezky pracují, oproti tomu růžové šaty jsou v ostrém kontrastu s prostředím. Ale proč ne? Alespoň portrét hezky vynikne. Kompozice. Odložené klády nám do fotky vnáší hezké linie, určitě zaujmou i kulatá zakončení, která zajišťují trochu té geometrie. Bříško se potom nachází ve zlatém řezu. Kdyby někoho zajímala použitá technika, fotili jsme na zrcadlovku a pevný 50 mm objektiv. V případě telefonu bych doporučil teleobjektiv nebo portrétní mód, aby se zúžilo zabírané pole a odrazilo pozadí. Tak, chyby. My fotografové většinou máme ty svoje fotky moc rádi, občas je ale potřeba se na ně podívat i kritickým okem, abychom se příště posunuli. Portrét samotný zabírá docela malou část fotky, pařez a tráva je fajn, ale přece jen, když fotíme portrét, světlo na popředí je trochu nudné, listí vlevo působí trochu rušivě. Určitě travička v nějakém parčíku by přinesla lepší výsledek. Tak, další fotka, tentokrát na cestě. Světlo. Fotíme opět ve zlaté hodince. Podobně jako v předchozí fotce využíváme otevřené nebe. Cesta ústí na louku a na modelku se tak dostává dost světla. Sluníčko šikmo z boku zase nasvětluje vlasy, které se tím jako kdyby rozsvítí. Zadní sluníčko také hezky rozsvěcuje listí na stromech. Barva. Opět zde máme kontrast přírodních barev a růžových šatů. Lze si pohrát i s oblečením v přírodních barvách a hledat naopak kompatibilitu s okolním prostředím. Ale k barvám za chvíli řekne něco manželka.
Kompozice. Cesta tvoří linie, které provázejí diváka skrz snímek. Hezky je zde řešeno orámování hlavy a postavy okolními stromy. Když by modelka stála o krok vlevo, už by strom vyčníval z hlavy a nebylo by to ono. Takto stromy s hlavou vytvářejí i určitou symetrii. Tak chyby a neb prostor pro zlepšení. Cesta mi přijde, že i trochu odvádí pozornost kolem modelky, možná by trochu lépe vyšlo, kdybychom modelku postavili více na střed. Stálo by za to více otevřít clonu a rozostřit pozadí. Tak máme tady další pokusy. U této fotky zadní sluníčko krásně rozsvěcuje obrysy vlasů. Z kompozice bych vypíchnul kulaté klády, které na pozadí tvoří pěkná geometrická kolečka. To je taková moje úchylka. I tady nám zadní sluníčko rozsvěcuje obrysy. Kompozičně využíváme prvku orámování pomocí trávy. Nějaká stébla jsme nechali před objektivem, aby se efektně rozmázla, zbylé potom přímo vedle modelky. Tady máme pokus o street fotografii. Orámovat se dá hezky pomocí listí. Okolní cesta provádí diváka směrem k hlavě. V postprocesingu by stálo za to trochu vytáhnout stíny a zesvětlit obličej. Protisvětlo většinou dobře funguje, dává fotce teplotu a zajímavé odlesky. Já osobně ho moc rád využívám. Tady máme tip na využití teleobjektivů. Musíme fotit z větší dálky, to je ale v tomto případě výhoda. Mezi fotografem a modelkou je víc prostoru a víc kytiček. Když se fotograf sníží do trávy, tak to pak vypadá, že je okolo modelky plno květů, i když jsou nějaké v reálu pěkně daleko. Kdybychom hledali prostor pro zlepšení, můžeme si všimnout, že tráva má oproti pozadí trochu jinou teplotu. Stálo by tak za to najít místo, kde je tráva trochu více osvícena. Tady již máme trávu více osvětlenou, na pozadí v kontrastu s šedou cestou, která vnáší trochu té textury. Pojďme se teď přesunout do druhé části videa, kdy nám Hanička řekne něco o barvách a oblečení. Nejprve si řekneme, jaké oblečení a barvy zvolit pro focení v interiéru. Máme odzkoušeno, že krásně funguje propínací košile, kdy se dolní knoflíky odepnou pro lepší viditelnost bříška, díky čemuž se přidá v fotce větší intimita. Na rozdíl od focení venku, kde se mohou pohybovat lidé, si můžete dovolit klidně kratší košili, kterou si můžete při focení naaranžovat tak, aby zakryla například vykukující spodní prádlo, anebo fotograf zabere jenom tu část, kterou si modelka přeje. Co se týče barvy košile, tak my jsme zvolili bílou barvu, která působí něžně a společně s barevným křeslem tvoří kontrast, který je podle mě důležitý. Protože kdyby byla fotka v bílém křesle nebo bez křesla jen s bílou zdí, tak by modelka splývala s pozadím a fotka by nevynikla. Takže je důležité zvolit i správný odstín oblečení, které nesplyne s pozadím, ale hezky vynikne, a taky zvolit barvu, která modelce sluší. Ženy už za ta léta mají většinou odzkoušené, které barvy jim lichotí více či méně. V poslední době se hodně začalo také mluvit o barevné typologii, o které najdete spoustu článků i videí na internetu, které vám mohou pomoci určit, jestli vám více sluší teplejší odstíny, palety anebo studenější odstíny. Totež platí u focení venku. Měli bychom zvolit takovou barvu oblečení, o které víme, že nám sluší, že nás neupozadí, protože výběr nesprávné barvy může způsobit větší viditelnost kruhu pod očima, zašedlou pleť a tak dále. Pokud máte štěstí, že máte zrovna velký pupík v teplejším období, kdy je možné si na sebe vzít šaty, využila bych toho. Zvolit můžete jak upnuté šaty, tak volné, ale pozor, u těch volných, aby bříško krásně vyniklo, je třeba pomoci si rukou, takže bříško přidržíte, nejlépe dole pod pupíkem, díky čemuž se bříško i ve volných šatech hezky zaoblí, zviditelní a zároveň tato póza působí přirozeně a uvolněně. Pokud narazíte při focení na květinovou louku nebo si dáte na hlavu věneček z květin, dodáte fotce ještě větší romantičnost. Romantickou atmosféru zaručí například i šifonové šaty, které lehce průsvítají a působí tak velmi étericky. Ale záleží na vašem stylu. Obecně při focení doporučujeme fotit modelku z boku, tak aby bříško pěkně vyniklo. Nezapomeňte na barvu oblečení, které modelce sluší, ale zároveň vynikne v pozadí.
Společně jsme doputovali až na konec videa. Doufáme, že vám naše myšlenky alespoň trošku pomohly. Těhotenství přináší nový život a za každým stojí silný příběh. Váš úkol není o nic menší, než ho ve fotce obsáhnout.